Dobrý den, já vás vítám nářadí online a dneska tady mám atypicky takhle velký stroj. Jedná se o třífázovou elektrocentrálu Honda TP15 HPAVR. Ta 15 znamená 15 kW, takže už je to opravdu obrovský stroj. Nominálně to zvládne 14 kW. A pozor na to, když byste na to chtěli zapojit jednofázovou věc, tak je to 8 kW maximálně a 7,2 kW nominálně. Takhle funguje každá třífázová elektrocentrála, že není ten maximální výkon i na jedné fázi. Vždycky se to trošičku sníží, nebo vodo se to sníží. Takže na to pozor, když budete chtít nějakou výkonnou věc a na jedné fázi, tak ne vždycky je dobrý kupovat třífázovou elektrocentrálu. Jo? Někdy je lepší koupit silnou jednofázovou elektrocentrálu a nekomplikovat si to těma třema fázema. Ale každopádně u 15 kW už to smysl dává. Ta centrála tu používají prostě lidi na stavbách, kde potřebujete velký výkonný stroj a nemáte možnost se připojit na síť. A nebo to může fungovat jako záloha, jo, pro celý barák nebo pro nějakou firmu. Dneska se ty blackouty už začínají trošku řešit. Kdyby náhodou přišli, tak s tímhletím si to můžete prostě pojistit. Tak, srdce té elektrocentrály je dvouválec od Hondy GX690. Je to opravdu špičkový motor, který Honda používá v trakturcích, nebo se to dělá i v variantě jako lodní motor. Má to nádherný zvuk, když to potom nastartujeme, tak to uslyšíte sami. Už tady není klasický start šňůrou, ale máte tady elektrostartér, tady máte klíček, tady je elektrostartér, tady je potom i normálně baterie, která je jako v autě. A je to velice pohodlný, jo, prostě nastartuje to kdokoliv, takže to je fajn. Můžu takhle ukázat klíček. Je tu teda ještě sytič, pozor na to, nemá to automatický sytič. Regulace otáček tu není, protože ta centrála si to hlídá sama. Nominálně by to mělo běžet na 3000 otáčkách za minutu. Tak, ještě teda, když jsme u toho chodu, tak je tady 20-litrový kanistr, není tady nádrž, ale je to udělané takhle elegantně, že tam máte kanistr, kam cvakáte takhle hadičku. Za mě to je úplně super řešení, protože nemusíte nikdy přelejvat, přinesete plný kanistr, přendáte, přecvaknete a jedete dál. Na tu nádrž to, na těch 20 litrů to může běžet 5,4 hodiny přibližně. Zase v nominálním zatížení. Potom, co tu máme dál, tak tady vzadu je palivový filtr. Je tady i olejový filtr. Ta náplň olejová je stála, je to 4-takt a máte tam 1,9 litrů. Ten filtr je zase klasika, jako máte v autě. Takže opravdu ten motor už je jako špičkový. Vzduchový filtr, taky velký, schovaný pod tímhletím poklopem. Ten motor je chlazený nuceně, takže tady máte velký ventilátor, který je tady schovaný takhle za tím kanistrem. Tady je ještě velký výfuk. U toho výfuku pozor, tady je kryt, ale samozřejmě může to tu být teplý. A ještě když byste tu centrálu chtěli někam zastavět, tak na ten výfuk je tady prostě trubička, ale musí to být jako otevřený. Jo, musí to mít odtah, nemůžete tady nasadit nějakou trubku někam to táhnout. Když byste to opravdu chtěli někam zastavovat, tak nás ještě kontaktovat. A máme lidi v Hondě, techniky, který to s váma zkonzultujou a poradí vám, po případě to po vás i zkontrolují, aby to bylo správně udělané. Ještě u toho voleje, tak plnění té volejové náplně je tady pod tímhletím víčkem a máte tady klasickou měrku, abyste si to mohli zkontrolovat. Ta centrála si teda ten volej i hlídá, takže když by byl nějaký problém s volejem, tak ji nepůjde nastartovat. Když běží, tak by měla stát v rovině, jo, nesmíte ji mít nějak moc nakloněnou nebo detailně, nějak jako minimálně jo, ale ne nějak hodně, aby to nedělalo nějakou neplechu. A plynule přejdem k tomu generátoru, to je tato část s tou elektrový zbrojí, tady nahoře potom máte to AVR-ko, to elektronické regulaci. Tady je tlačítko, který funguje jako tepelná pojistka 20 Ah, tady nahoře máte panel se zásuvkama, začnu od toho největšího, tak 32, pak je 3 fáze, 5 kolík, pak je tady 16, 5 kolík. To máte tady ještěný zvlášť 3-fázovým jističem, 16. Tady je potom 32 jednofáze, 230 V. Tohle je jaká speciální zásuvka, karavanisti budou znát.
Je to, když je prostě silný stroj na 220, tak by měl být už na takovýhle zásuvce, protože je tam uspůsobený kabel, i to jištění. Určitě tohle to dodržujte, používejte tyhle ty kabely, i když se to dneska moc nedělá, protože ten přenos proudu je výrazně lepší. Jo, protože přes těch 220 teče tam hodně ampér, tak aby to bylo poctivý. To je jištění tímhle 32 jednofází a tady jsou jednofázové dvě zásuvky, tak ty jsou jištěny 10 a 10. Tak, celá ta konstrukce té elektrocentrály je v masivním kovovém rámu. Máte tady dokonce takhle madlo a velký gumový kolečka, aby se to dalo někam převést, protože ta centrála váží 150 kg, takže není už to jako, že by někam dva lidi čapnou a odnesou, to nejde. Takže buď nájezdy, nebo nějaký jeřábek, abyste to dokázali přenést. Tak, já vám ji zkusím nastartovat, ať to slyšíte, jak to pěkně běží. Jo, takže fakt není žádný tahání, nic, jenom prostě klíčkem nakopnete a centrála běží. Ten start jde ještě předělat, nebo dá se ta centrála koupit ve variantě s dálkovým startem, že kdybyste to chtěli mít, máte třeba chytrou domácnost nebo nějaký hodně moderní barák a chtěli byste to, když při výpadku proudu, aby ta centrála nastartovala sama, tak i to se dá. Jo, je k tomu potom taková krabička a ono vám to tu centrálu nastartuje samo. Tak, děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa, nashledanou.